Za dveřmi nemocnice. Podcast Nemocnice Strakonice. Vítejte u prvního dílu podcastu Za dveřmi nemocnice. Chceme vám v něm přibližovat jednotlivá oddělení, specializace i příběhy lidí, kteří tvoří jeden celek. Tým Nemocnice Strakonice. V prvním díle vám představíme samotnou nemocnici. A kdo jiný by o ní měl mluvit, než člověk, který s ní spojil celý profesní život. Jako doktorské dítě si hrával v nemocničním parku, v době studia gymnázia tu brigádničil jako sanitář a po promoci na lékařské fakultě v roce 1983 nastoupil jako lékař na dětské oddělení. Od roku 2003 nemocnici vede. Mým hostem je doktor Tomáš Fiala. Dobrý den, pane řediteli. Pěkně zdravím, dobrý den. Popsala jsem tu vaši cestu do nemocnice správně? Tak já myslím, že popsala. Mě tam velmi zaujalo to, že jsem tady před více jak 50 lety už byl jako zřízenec na interním a chirurgickém oddělení v době letních prázdnin jakožto gymnazista mezi třeťákem a čtvrťákem. To je dobře, že jsme se na to vzpomněli. Věděl jste už od dětství, že budete lékařem a že budete tady ve Strakonicích? No tak já jsem z lékařské rodiny, oba moji rodiče byli doktoři, otec neurolog, maminka pediatrička. A já jsem hodně skutečně do té nemocnice docházel a poznával jsem ty lékaře, ty sestřičky a poznával jsem postupně ten obor. Je pravda, že třeba občas, když maminka sloužila a táta byl někde pryč nebo taky sloužil, tak jsem prostě spal na tom dětským, na tom lékařáku dokonce s ní, takže tam jsem dokonce prohlížel některé lékařské knihy. Takže tím jsem získával jako takovej vhled do téhleté profese a postupně, a to vznikalo potom na gymnáziu, jsem vlastně se tak jako směřoval k tomu studiu medicíny. Upřímně řečeno mimochodem i proto, že mi nešla matematika. Teda. A jste tady dodnes. Jak ta nemocnice dnes vypadá? Ta nemocnice je takovou typickou nemocnicí středního typu, která má 700 zaměstnanců, kolem 120 lékařů, kolem 350 těch odborných nelékařských zdravotnických pracovníků, což jsou sestry, laborantky, fyzioterapeutky, laborantky v lékárně. A je to významný zaměstnavatel ve Strakonicích a je to pevná součást Jihočeského nemocničního holdingu a ta nemocnice si myslím, že celkem v této oblasti funguje dobře. V jakých oborech poskytuje nemocnice péči? V mnoha oborech, ale lůžkovou na 8 odděleních, v 8 odbornostech. My máme asi 75 různých odborných ordinací a ty obory, které jsou lůžkové, jsou interna, chirurgie a na chirurgii se poskytuje i traumatologie a cévní chirurgie, na interně gastroenterologie, kardiologie, endokrinologie, diabetologie, nefrologie a další ještě příbuzné subobory. Potom máme gynekologii a porodnici. Tam tím podoborem je gynekologická urologie, potom dětské oddělení a dětské oddělení funguje velmi dobře i v suboborech typu endokrinologie, ultrazvuková vyšetření, neonatologie, nefrologie, potom diabetologie. Prostě těch podtypů dneska, těch orgánových specialistů je spousta a projevuje se to třeba v tom, že na dětském oddělení velmi dobře funguje a je žádán dětský neurolog. Takže takhle se ta medicína jako prostě posunula. Potom máme pochopitelně multioborovou jednotku intenzivní péče spojenou s anesteziologicko-resuscitačním oddělením, dále plicní oddělení, kde mimochodem funguje i poradna pro kouření, respektive proti kouření ve smyslu odvykání tohoto zlozvyku. Potom neurologie, která má centrovou péči v oblasti migrény, v oblasti léčby této nepříjemné choroby, to znamená ordinace pro bolesti hlavy.
A významným způsobem funguje nadregionálně i Centrum péče o zrak, což je de facto oftalmologie, oční oddělení, které ročně má až 1800 operací, především předního očního segmentu. Potom zde funguje oddělení následné péče, které je velmi dobře vybaveno a myslím si, že tak, jak stárne populace, čím dál tím více i žádáno. Vy jste nakousl centrovou péči. Já bych se chtěla trošku zastavit, protože dá se říct, že to jsou obory, kterými je nemocnice výjimečná. Je to tak, my ve Strakonicích nemáme ambici poskytovat tu super specializovanou péči, na to jsou jiné nemocnice v České republice. Na to jsou fakultní nemocnice, případně naše spádová Českobudějovická nemocnice, ale v některých oborech poskytujeme tu péči rozhodně nadregionální, což je pro 2, 3 a někdy i 4 okresy. Poblíž jedním z těch okresů je i Klatovský okres, kde máme přirozený spád pacientů z Horažďovicka a Sušicka do Strakonic. A ta centrová péče je výjimečná tím, že je drahá a že není pro každého. A ta centrová péče musí být schvalována orgány zdravotních pojišťoven a funguje na, jak jsem říkal, právě Centru péče o zrak, pak funguje na gastroenterologickém oddělení a funguje na neurologii. Nemocnice Strakonice klade důraz na prevenci, na preventivní vyšetření u pacientů. Do jakých preventivních programů jste zapojeni? Prevence je bazál. Bohužel si to pacienti neuvědomují, nebo velká část pacientů si to neuvědomuje a v prevenci se dá ušetřit ekonomicky, ale hlavně zjistit počáteční stádia některých chorob daleko dřív, někdy i než propuknou. Takže tu prevenci poskytujeme v gynekologické oblasti, u onkologických onemocnění ženského pohlavního traktu, potom v gastroenterologii, kde především máme vysoká čísla preventivních vyšetření tlustého střeva u kolonoskopií, potom na ultrazvuku tam je žádanou preventivní vyšetření břišní aorty. Důležité je pomocí prvků umělé inteligence preventivní vyšetření na diabetologické ambulanci, kde ti pacienti, kteří mají cukrovku, nemusí hned být vyšetřeni očním lékařem, stačí v té ambulanci vyšetření speciální kamerou a odhalí se patologické jevy na sítnici u toho diabetika a poté eventuálně je buď to poslán, anebo není poslán, když to není třeba na to oční oddělení. No ale jako nezapomeňme, že do prevence patří hodně očkování. No a očkovací centrum, které funguje při ordinaci pro přenosné choroby, u nás v nemocnici je hodně žádáno a funguje velmi dobře. Každý rodič někdy prošel očkování s dítětem, kde je nějaký očkovací kalendář, který je daný, a pokud máte pediatra a chodíte pravidelně k pediatrovi, tak společně s ním pro to dítě to očkování hlídáte. Ale jaké očkování by si třeba sám měl hlídat dospělý? Jsou to ta nepovinná očkování především, tak když začneme u těch mladistvých, tak je to HPV a potom bych nezapomněl pořád na očkování proti meningokokům. Čím starší, tím víc očkování. Nad 65 let je z úhradu zdravotních pojišťoven očkování proti pneumokokům, očkování proti chřipce. To je takové never-ending story a bohužel v České republice ta proočkovanost populace je velmi nízká, někdy kolem 8%. Doporučujeme očkování proti chřipce každý rok, protože se musí každý rok přeočkovávat a nezapomeňme na covid, protože virus SARS-CoV-2 pořád v populaci koluje a očkování proti němu je podle mě důležité a zase bych řekl, že čím starší pacient a čím
víc pacient s některými dalšími neduhy, tak tím je to u něj důležitější. Když přijde pacient do nemocnice, tak potřebujete určitě personál, který se o něj má starat. Jak se daří strakonické nemocnici personálně? V některých odbornostech bychom rádi měli doktorů víc. V některých odbornostech jich máme na počet dost, ale není tam optimální složení, řekněme, kvalifikační nebo věkové. A někde by bylo s výhodou mít více těch starších a kvalifikovaných a někde více těch mladých, protože to předávání zkušeností mezigeneračně je také důležité. Suma sumárum, u lékařů na počet si myslím, že nejsme úplně špatně, kdybychom měli zhruba o 5, 6, 7 lékařů víc, tak by se nám to určitě hodilo a bylo by to dobře. Těch středních zdravotnických pracovníků máme kolem 350. Tam má důležitou roli všeobecná sestra. Kdyby jsme měli o několik všeobecných sester především do směnného provozu víc, a je to na ty specializované činnosti, na áro, na jipky, na lůžková oddělení, tak by se nám to taky hodilo. Ostatní zdravotnický personál je to tak trochu nahoru dolů. Nelze úplně říct, že máme výrazný nedostatek, ale jistý nedostatek, podobně jako celé české zdravotnictví pociťujeme. Kdyby nás teď poslouchal lékař, ať už zkušený, nebo těsně po státnicích, anebo sestřička nějaká a řekla by si, tak já to do těch Strakonic půjdu zkusit, tak co byste jí nabídl, kromě práce v nejlepší nemocnici roku 2025? Toho žebříčkového umístění si velmi vážíme a je to výsledek fungování našich všech spolupracovníků a teď musím říct, že zdravotnických i nezdravotnických, protože na tom výsledku se podílejí všichni. A co se týče nabídky, nemocnice poskytuje medicínu okresního formátu a určitě významné zapojení do výkonů, služeb, u operačních oborů rychle se dostanou ti mladí lékaři k operativě a co se týče toho zabezpečení, základní mzda, na kterou nastupují absolventi, je 65 000. Postupný rychlý růst směrem nahoru v odměňování a spousta benefitů ve smyslu toho sociálně společenského zabezpečení u těch lékařů, ale to platí u sester a u ostatních zaměstnanců taky, takže určitě bych jako mladý zdravotník se nebál nastoupit do nemocnice ve Strakonicích. Do Strakonické nemocnice chodí na povinnou praxi v 6. ročníku studenti medicíny, nejvíce jich chodí z Plzeňské fakulty. Zůstávají tady? Někteří ano a je docela dobře, že ta Plzeňská fakulta to má tak jako rozsortírované v tom smyslu, že ti, kteří už jako cílí do jižních Čech, respektive do našeho strakonického regionu, tak jsou sem cíleně zařazováni a dokonce podepisují něco jako smlouvu o smlouvě budoucí, že pak budou moci být zaměstnáni ve Strakonicích, takže ano. Když se ohlédnete za tou dobou, co nemocnici vedete, tak na co jste nejvíc pyšní? Jsou to technologie, jsou to lidé, spokojenost pacientů? Já vzpomínám na ten rok 2003, kdy ta nemocnice při ročním obratu 280 milionů byla ve ztrátě 140 a postupně během pár let se z toho ta nemocnice ve spolupráci s našimi především vedoucími lékaři a primáři a sestrami a vedoucími odboru hrabala tak, že se poměrně rychle dostala do černých čísel. Potvrzení toho ekonomického efektu byla potom významná investiční aktivita, rekonstrukce a výstavba nemocnice za těch dalších 20 let, která proběhla doteďka a máme našlápnuto jistě i na další. Takže vybavení nemocnice. Ta nemocnice se úplně změnila za tu dobu. Nejde jenom o některé menší dílčí metody,
které tehdy jako ještě neexistovaly, ale jsou to prostě úplně nová zobrazovací technika. Začneme od magnetu, který 7. rokem je ve Strakonicích, což je nukleární magnetická rezonance. V době mého nástupu jsme měli starou gamma kameru, pak jsme pořídili další, dneska máme takzvané SPECT-CT, což je modalita, která na jednom přístroji kombinuje zobrazení gamma kamerou současně s CTčkem. Potom nová výpočetní tomografie na radiodiagnostice, 2 nové stěny s vysokorozlišovací schopností, respektive nyní našlápnuto na takzvané C-rameno v gastroenterologii. Tam se posunul v tomto oboru ten vývoj enormně, kde naši gastroenterologové provádějí vysoké stovky vyšetření ročně, tak, že i některé kliniky nemají tolik vyšetření na počet, jako je ve Strakonicích. No a jsou to opravené budovy, jsou to 2- a 3lůžkové pokoje se sociálním zařízením pro naše pacienty, jsou to nové operační sály. Je to prostě celé spektrum do sebe, jako v nemocnici, jako v orchestru zapadá, ale nejvíc hrdý jsem na naše zaměstnance. Protože ve zdravotnictví to často bývá tak, že ten lékař nebo i ta sestra, jsou to především odborné sestry, se primárně cítí býti, řekněme, chirurgem, endokrinologem, nefrologem, pediatrem, neurologem a až potom taky zaměstnancem nějakého zdravotnického zařízení. A já za ta léta naštěstí a s uspokojením pozoruju i to, že ti naši spolupracovníci prostě se cítí býti i zaměstnanci Strakonické nemocnice, že ji prosazují, chválí a že jsou hrdí na to, jak to tady funguje a jak to tady vypadá. Kdybyste se měl podívat do budoucnosti, tak co čeká nemocnici v nejbližších měsících nebo letech? Tak tyhle ty otázky jsou vždycky především na investiční stavební aktivity. Máme výborně fungující centrální laboratoře pod jedním vedením. Biochemie, hematologie, mikrobiologie a malá patologická anatomie fungují pod vedením společným, ale v jedné budově, která pro tyto účely byla přestavěna v roce 2007 a dneska už vůbec nestačí. Potřebujeme přistavět a zvětšit plochu, na které ty laboratoře fungují, protože ty laboratoře hodně stahují vzorky biologického materiálu i ze širokého regionu. Kumulace těch činností na těch laboratořích je opravdu enormní. Takže přistavět, včetně nové odběrové místnosti tak, aby naši pacienti mohli být odebráni, jak bych to řekl, obslouženi v těsné blízkosti toho laboratorního provozu, aby nedocházelo k prodlevám pro ně. No a potom českým zdravotnictvím prochází něco, co se jmenuje urgentní příjem. Urgentní příjem je, řekněme, zdravotnické pracoviště, velmi dobře vybavené, které je centrálním přebírajícím místem pro pacienty, především od záchranných služeb, ale i vlastně ve smyslu lékařské pohotovosti, služby první pomoci pro ty přišedší, řekněme, po svých anebo přivezených rodinnými příslušníky. Takže v nemocnici, která je na 10 hektarech a která je pavilonového typu, tohle to není úplně jednoduchý úkol. To propojení se připravuje. Výstavbu urgentního příjmu plánujeme mezi budovami operačních oborů a interních oborů, neboli mezi internou a chirurgií. A nebude to vůbec jednoduché, protože nivelity těchto budov jsou posunuty o půl patra
ale vyprojektováno je a našlápnuto je k tomu, abychom v letech 27-28 ten urgentní příjem vybudovali a zase dál prostě zkvalitnili ten servis pro těch 15 000 hospitalizovaných ročně a 150 000 ambulantně ošetřeným a o tom to je. To jsou velkolepé plány. Poslední otázka na závěr. Přemýšlel jste někdy o tom, čím byste byl, kdybyste nebyl lékařem a ředitelem nemocnice? No trochu jo, ale to bylo taky ještě právě na tom gymnáziu, kdy jsem se jako trochu rozhodoval a jedním z mých životních vzorů byl můj strýc. A můj strýc byl advokát a byl to takový ten liberální advokát, který měl šmrnc, měl glanc. A tak jsem zvažoval, že bych mohl být tak advokátem, případně nějakým právníkem, no, ale to potom pod nějakým přihlédnutím k tomu, že maminka byla dětská lékařka ve Strakonicích a já jsem cítil, že v tomhletom oboru dětském byla významná feminizace, tak jako kluk, chlap, muž, bych se mohl uplatnit a taky se mi to potom povedlo, protože jsem vedl jednotku intenzivní péče na dětském oddělení ve Strakonicích, takže právník, no, ale pak moc ne. Já moc děkuju za rozhovor a přeju, ať se daří. Děkuju a přeju všechno dobré, hodně zdraví do roku 2026 a good luck.